máme rezervaci, pán chce požádat svou přítelkyni o ruku, takže myslím si, že ten pokoj bude využívaný spíš na speciální příležitosti, nebude to asi běžný hotel. A využívá se i jako zasedací místnost, není to jenom hotelový pokoj. Že jsme vůbec netušili, kdo bude sem chodit, jestli Češi, cizinci, jestli se sem budou lidi vracet, nebo to bude jenom náhodou. Takže jsme se rozhodli, že tomu dáme jakoby širší rozhled, takže děláme od Asie až po Českou a Francii a tak. Takže se snažíme se ty lidi nalákat na to, co mají rádi. Snažíme se zjistit, co mají rádi a tím směrem se hodláme vydat. No. Předností toho apartma každopádně je to luxus, je to úplné soukromí, když někdo hledá, je to něco jiného, než co nabízí obyčejné hotely. Je to prostě určitá exkluzivita toho prostoru a samozřejmě toho výhledu na Prahu.